Tak si viděl lidi. Dneska vám ukážu, jak do tohoto auta, do 330, namontujeme a nakódujeme takové, jenom aby vám to jako fungovalo, no zase na červené jako hodně, budíky zem trojky. Protože máme tyto problémy, respektive problémy. Vidíte, budíky M3, super, máme je teda v mílích, protože se hned evropské na lidský výkon, a vy si dávejte pozor, pokud byste kupovali evropské, ať to nejsou anglické s vyměněnýma těma pozadíma, jo, protože se to často jakoby takhle fejkuje. Někdo veme anglické budíky, koupí je někde za 6000, hodí tam prostě masku a prodaje za 12, že jsou evropské, ale oni jsou anglické. Je to relativně jednoduše poznat třeba takhle. Zavřu levé dveře. Sakra. Aha, jo. A zavřeli se levé. Tak to čumím. Mí to třeba na těch, já mám totiž dvoje, na těch druhých mi to blbne, tohle mi nefunguje. A zavírají se mi vlastně dveře opačně, jo. Ale OK. Takže teďka k hlavní problematice. Máme budíky SMG, protože prakticky manuální sehnat nejdou. Vidíte tady tečku, což znamená, že bylo manipulováno s kilometry anebo s VIN kódem. Potom tady vidíme SMG. Řazení, samozřejmě chyba SMG, protože tady SMG není. A chyba buď to brzdové kapaliny, anebo ruční brzdy. Ale ručka to není. Tady nám dokonce svítí ledky, protože už je to nastavené v motorové jednotce tady na tom autě. Jak říkám, ty budíky mám dvoje a mám už vlastně nastavené ty druhé, ale řekl jsem si tady na těchhle, že vám ukážu, jak to zprovoznit, aby to tak nějak fungovalo. Řešili jsme to snad týden teďka, kluci z Eku garáže s Davidem, co mi tady všechno kóduje. Já kóduju, no, mazec, prostě pročítali jsme milion for a všeho, aby jsme to nějak zprovoznili. Je to částečně hotovo, samozřejmě není to úplně dokonalé, protože ještě kilometry tady je to třeba přemte na kilometry a tyhle budíky mají, je to 158 tisíc, jo. Tohle auto má ve skutečnosti 204 tisíce a moje druhé budíky mají 245 tisíc na je to. Jo, kilometry jdou počítat pouze nahoru, nejdou ubírat. To prostě na těchto budíkách nejde, což byste museli řešit teda buď výměnou čipu, anebo když je méně, tak natočit jakoby více. Jo, Erik to třeba řešil tak, že změnil průměr kola, takže auto najelo 100 metrů, ale ve skutečnosti 100 kilometrů třeba. Jo? Takže to jsou takové fintičky, ať se to člověk vyrovná a ukážu, jak vyřešit tečku, jak vyřešit kodování SMGčka a toho vykřičníku tady. Jinak ještě, když si to vyčítáte, samozřejmě se stává to, že vám nemusí komunikovat LCM modul. Já jsem se třeba tady musel vyměnit za novější, protože tohle je auto z roku 2000 a není to úplně OK. Ten starý modul, i když ono to jde prý s tím starým provozovat, ale ne úplně dobře. Tak, já to vyšlu v BMW skeneru, ten je na tohle hodně dobrý. Jo, tady vidíte, můj LCM modul má 204 100. Mám to jako i 330XI, protože jsem ho vytáhl z mého závodního auta, bohužel. Budíky jsou taky 330XI, protože ta informace se tam natáhne, ale nenatáhne se tam vínko a nenatáhne se tam tachometr. To je prostě napevno uloženo v těch budíkách a nejde to změnit. Výbava vozu, samozřejmě ta taky úplně nesedí. Tak, a teď si ukážeme, jak se do těch budíků dostat, jo? Ať vypneme to SMGčko, protože to byl hlavní problém, který se mi nedařil. Když dáme kodovat, tak klasické budíky tady dáme kodovat a oni jdou, ale tyhle budíky nejdou. Vy musíte vyčíst Read EEPROM. Ona se vždycky automaticky se všechno ukládá, jo. Takže já vyčtu EEPROM. Tak, automaticky se mi to uložilo do složky v BMW skeneru. A na řádku pojedeme tady na řádek 310, což je tady 310. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Máme tam 23. Což je zajímavé, protože já jsem tam měl 24 v těch druhých budíkách, ale OK, my to přepíšeme na 0,8. Tak. Teď to uložím.
Ještě si to samozřejmě takhle uložím. 948, jasná, dáme si původní kodování, si to poznačím. Původní kodování. Tak. Tak, a on mi to teďka uloží a přepíše tu informaci z 23 na 08. A měli bychom se dostat do kodování těch budíků. Samozřejmě to jde vždycky přepsat zase zpátky, musíte z toho bát. Pomocí tohle kódu tady dokonce jde najít prostor, kde je uložený ten VIN kód. Měl by to jít přepsat na správný VIN kód. Ale to jsem zatím nezjistil, jak udělat. Tak, si dáme coding data, recording a jsme tam, jo? Přepli jsme vlastně budíky z M3 na klasickou E46. A tady je ten zakopaný pes, kdy mi potřebuje vlastně to přepnout na manuál. Jo, manuál, kilometry, tady už to jakoby přepnuté je, tohle se dá všechno přepnout. A tady vám poradím další věc. Brake fluid signal přes CAN. Jo, a tady vlastně třeba moje auto tohle to neumí. Ono to dělá jakoby ne digitálně, ale jak bych nazval manuálně. No prostě máte dvě metody, jakoby digitální čtení a analogové. Tak, analogové. Moje auto to neumí a proto mi to svítí vykřičník, takže já teda ne tohle. Tohle vypnu ještě k tomu. Tak teď koukejte, uložím. Tak vidíte to? Zmiznul mi sekvence, zmiznul mi vykřičník, zmizla mi chyba budíku. Dobré, ne? Jsme tam? Takže tohle je jako velice základní, jednoduché, takhle to vypadá jednoduše, ale věřte mi, my jsme na tom pracovali týden, aby jsme na to přišli. Jo, jako masakr. Takže tohle máme. A teď ještě uvažuji, jo. Abyste docílili zmizení tečky, tak musíme udělat další věc. A to je, že do LCM modulů, tak Instrument Cluster, tady tohle si musíme zapamatovat. Já si to teďka jako zkusím vyfotit, takže já si to vyfotím a budu za chvilku pokračovat. One eternity later. Já si to vyfotil a teď vlezu do modulu LCM. A vlastně musím zapsat tady VIN kód. Takže já bych mohl udělat ještě jednu věc. Já vlezu do budíků. Můžu dát reprogramming, copy a můžu hodit IK tu LCM. Tím pádem se mi ten VIN kód a tohle ty kilometry měly zapsat do LCMka. Tak. Snad si to LCMko neodpálíme, protože to se nám taky povedlo, ale naštěstí šlo dát dokupy. Jo, a teď se tam uložilo. Tak. Teď si vlezu do LCMka. Ale VIN kód se mi nepřepsal, kilometry taky ne. Takže tohle se nám nepovedlo, já to ještě zkusím teda vypnout, zapnout. Samozřejmě to taky musíme dělat, že jo. Tak, LCMko znovu. Dobrý, tak takhle to nešlo. Vlezeme do coding data. Tady ne. Reprogramming. Write fg nrl, jo. A teď tady musím napsat to ex, což je nevím kolik, takže zase chvilku pauza, protože si to najdu na fotce. One eternity later. Našel jsem to na fotce, ex12543. Uložím to tam. Tak, teď se mi to přepíše. Jo, máme správný VIN kód. Tak, to odexituju. No a teďka, když to vypnu, zapnu, tak mi tam ale pořád asi tečka svítit bude. Protože mám špatně kilometry. Ale nesvítí. Tak, vidíte. Moje auto má na to 158 000 km. Dobré, ne? Co? Jako asi neprojdu technickou, protože jsem na Lajetu 204. Ale vlastně jsem tyhle budíky teďka přizpůsobil do tohoto vozu. Nesvítí mi žádná chyba. Kurde, já jsem dobrý. Tak, instrument cluster, ale já mám problém v tom, že tyhle budíky mají chybu.
A dívejte, pustím a mi nejde palivoměr. Někdo se nic zřejmě hrabal, bohužel nejde palivoměr. Svítí tam málo paliva, i když je ho tam dost. Je možné, že to ještě bude nějakým kódováním, můžu se na to zkusit podívat. Ale tak. Takže je za mě dobrý, ne? Hele, doufám, že vám to trošku pomůže, protože fakt mi to, jak říkám, já jsem na tom dělal asi týden s klukama, EQ Garage, znáte Davida, co mi tady pomáhá. Jo. Takže asi tak. Tak čago. Tak, chtěli jste po mně video funkce budíku, já to tady ještě přidám k tomu kódování. Tady zapnu klíček a vidíte, no tady ta příšera strašně řve, tam musím ještě vypnout ten pískák. Ale tady vidíme na boku stupnici. Tady my nemůžeme jít nikdy, protože to neumíme tady ten motor. Samozřejmě já mám omez někdy v 6,5, jo. Takže tady máme teďko stupnici, která zhasíná na základě teploty oleje. Já mám trošičku auto ohřáté. Já si nastartuju. Tak. Já mám trošku auto ohřáté, takže jinak svítí to vlastně až po tu čtverku. A teďka postupně, jak se bude ohřívat olej, tak jsou nastavené tady ty stupně, kdy to zhasíná. Takže dám příklad, jo. Tady máme, za chvilku budeme mít 75 stupňů, tak mi zhasne tady, pak zase bude 80 stupňů, zhasne to. A až budu na 90 stupních, tak mi vlastně zůstane svítit jenom ten spodek 8-9 tady, ale já samozřejmě nikdy ten motor tady vytočit nemůžu, protože ten by asi vybuchnul, jo. Takže já se teďka připoutám. Budu vám to takhle lehce trošku jenom ukazovat. Mě tady trošku kolísá volnoběh, to je to, co tady pořád řešíme na tom autě, že se tady lehce pereme, tak jsme se i na brzdě prali s tím volnoběžňákem. Užívali jsme tam dva. Stejně to pořád trošku zlobilo. Já musím vjet tady z brány od sebe. Musím nic zbourat, samozřejmě žádné popelnice a podobně. Tak. Tak. Tady musím, samozřejmě nemám automat, takže držím kameru. Do toho točím volantem, no co si budem, paráda. Jo, vidíte, už zhasla další letka. A takhle postupně, jak se to bude zahřívat, tak to bude zhasínat. Potom vám ještě dotočím, teď to asi nezahřeju, ale jak třeba pojedu na oběd, tak vám natočím signalizaci těch ledek, že mám řadit, jo? To se taky nastavuje v řídící jednotce motoru. A už zhasla další letka. No, teď mi to tady spadlo, tak vidíte, už rozkrytí. Jo, a takhle postupně ty letky zasínají. A tím vám vlastně signalizují, do kolika otáček vy můžete vytáčet motor. Samozřejmě ono to vytočit jde, jo. Ale nedělá mu to dobře, když není zahřátý olej, že? Teďka už máme vlastně stupnici na nějakých 75 stupních. Jo, a to si všechno nastavíte v tom, jo, jak se jmenuje ten program, Tuner Pro nebo něco, tuším. Zase to dá nastavit. Samozřejmě pokud máte zablokovanou jednotku, jakoby, což je běžné, jo, aby se nekopírovaly ty úpravy, takže já to mám tady zablokované, aby náhodou někdo si to nemohl prostě stáhnout, kopírovat a podobně, což máme schválně s klukama udělané takhle ze garáže, takže musím vždycky zaradit, v mém případě on mi to doladí, ale mám to naladěné, on to má víceméně podobně na svém autě, takže je to lehký úkol. No, takže tak, no, hele, dobrý, já to přeruším a ukážeme si to, až to bude zahřáté naplno. Approximately 10 hours later. Dojel jsem na německou dálnici a teď vám zkusím ukázat ty diody, jak to bliká. Jsem trošku, jako jsem sám řidič a kameraman a všechno, musím řadit, takže to není úplně prdel, tak omluvte kvalitu, ale zkusíme to. Jedničku teda budem honit asi úplně, co? Stabilizaci, ale to tady k tomuhle asi není úplně důležité. Tak co si o to myslíte? To
zrychlení dobrý, ale ty letky za mě jako, mě se to líbí hodně, no. A docela to člověka jako i upozorní, takhle za jízdy periferně vám to zablíká, ono samozřejmě ty otáčky tam v tom poli, to je jako šup šup, jo, s tím turbem, to prostě letí, ale jo, peckoš. Tak zkusím ještě jednou možná ve stabilizace, jak máte představu, a tím to asi ukončíme, toto videjko je takové kratší, ale já myslím, že výstižné a máte nějaké informace, protože nad tím hodně lidí přemýšlí, co to obnáší, ta výměna. Teď jsem teda vypnul stabilizaci,